Mám ho, tady je, pod vodou. Jo, pojď sem, jo. Ej, pojď sem, tak to je bomba. Pojď sem, jeď, Rady, jeď. Jo, 2. Já vyhraju video roku. Je, pojď sem, mazle. Juhu. No. Juhu. Jak se díváš, ne? No. Mám slunko zase. Rady tam a přidej trošku. Dobrý, stačí. Hej, hele, 5. Dobrý, ty vole, tady jich je. Hele, juhu. No. Tak je odřenej, hele. Ten moc proti slunku, Rady, jeď tam. Ať je navedeme mimo slunko. Ale je to bavíčáno. Jo, ale on pojede, kam pojede loď, víš? Ještě trochu? Nejedou? Počkej, budou. No, už jedou, víš? Ne, nejedou. Jedou, ale tak jako malinko. Pojďte s náma. Mamo! Já to nemůžu proti tomu slunku.